Pekne. Nice. Daj, Ross, pojď se stěnu, to stěnu, pojď, pojď se zgrabitu, daj mu. No, jsem tě snapil. Kde je? Vytal jsem za toho, co plantoval. Long, yes, long, long. Okay. Na longu, pojď. Je pit. Jiro, ale to bylo, víš proč, protože on se soustředil na mě. Mistr Deku z 0 AVO. Mirku! Tak, aaa, no piči. No. Can drop me VP. No piči. Drop ti mu to. Okej, okej, okej. Ale tak kámo, co jsem já dal za nepovedený behop, ale vyšlo to. Ono to kurva vyšlo. Ono to kurva vyšlo. To je prostě, že? Já jsem ho zabil, ha, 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 ha.